Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska budou asi dvě, jedno večer, druhý ráno, oba budou úroče. Samozřejmě tohle je to první, že jo. Takže jo. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a komentovat. Nejlépe sdílet. Den na to. Jsem nějaký nacharmlaný, že tě na mě čekají přijímačky. Takže uvidíme. S tím, že zítra je pro vás dneska. Show me what you got. Bad flash. Nemohu vědět, že tam to vypoje. 100% lag. Nevím, jak si chlapec myslel, že funguje taser. Zase se blokujou. Free aim. Celkem dost očividný. Náš snaží se nestřílet přesto. Přes stěny. Jak se přímo díval na tu hlavu, ne? Zatím ani neskoupl. A teď přímo na ně mířil. Míří přímo vedle ní. Dobrý bloky. Teď to bude vymyslnout. Pět vip, ok. Ok, no.
jak se na něj zase míří, ale bude je, nejenom brda, mám to. I'm going to win this round, motherfuckers. That's why you should buy 5 orbs. Čekám, kdy začne dávat dolů. Jo, už dávám. Nějaký team kill. Team. Tolik. Tu guys. Pojď vystřelat, vždyť na ně míříš. Tak ani vesu nedokopil. Další hlava. Další hlava. Podpora míření ne, ale vidění ano. Ne a ne. Tak jdeme do dalšího. Don't tell me, nobody here have hex. A je dvojka. Podle můvů. A jo, ten spinuje dost rychle. To je jiný blázen, ten spin botter.
To vypadá, že někdo má aj lagy. A, má lagy. To by pomáhá výhodu. Ten říkal. Průkaz. Tak ale mám ty dva úrovočiny za sebou. Díky za sledování u dalšího videa. Zatím čust.